Jaroslav Rohlina se narodil v centru Nového Hradce, kde má od té doby nepřetržitě trvalé bydliště. Je velkým patriotem a výraznou osobností veřejného života této části východočeské metropole. Od roku 1998 je organizátorem představení ochotnických divadel v sále Téje Sokol Nový Hradec Králové. Je autorem několika publikací o Novém Hradci a jeho osobnostech. To jsou knížky vlastně literatura faktu. Tři se věnují osobnostem nebo lidem z Nového Hradce, rodákům, nebo kteří tady bydleli. Jsou celkem tři. První se jmenuje Význačné osobnosti, druhá se jmenuje Překonalý strach. Ta je o těch asi 12 rodácích, kteří zahynuli během druhé světové války. Třetí se jmenuje Představitelé samosprávy. A to je o richtářích, starostech a potom předsedech obvodních národních výborů, občanských výborů a nakonec komisí místní samosprávy od 18. století až do současnosti. No a poslední už jsem neměl o čem psát, tak už to už není, ta čtvrtá knížka není o lidech, ale je o místech. Ta se jmenuje Místní a lidové názvy na Novém Hradci a v okolních lesích. A nejen psaní je zálibou Jaroslava Rohleny. Rád jezdí na kole. V Sokolovně ho také můžete pravidelně vidět i v tělocvičně. Tak jsme asi před 10 lety založili tady cvičení seniorů. To máme přes léto jednou týdně. Ale jedeme pořád, i přes letní prázdniny, školní prázdniny. A v zimě, když se nemůže jezdit na kole, tak to máme dvakrát týdně. Právě začíná to za chviličku, za 10 hodin dopoledne. Cvičíme takovou sestavu, kterou základ její položil tady můj soused Kamil Pavlásek, kterému už je 88. Jo. A je to taková protahovací, relaxační a posilovací cvíky, jo, různé. Takže začínáme ve stoje, pak v sedě, pak leže na zádech, leže na břiše. Členem tělocvičné jednoty Sokol Nový Hradec Králové se stal v roce 1948, kde později desítky let působil jako obránce a kronikář v oddíle Kopané. Po znovu obnovení sokolského hnutí v roce 1990 cvičil a sportoval v odboru sokolské všestrannosti. Osvojil si funkci vzdělavatele sokolské jednoty spojenou s vedením historické pamětní knihy. Samozřejmě cvičil na všech porevolučních sokolských sletech. A Sokolovna je dějištěm i další aktivity pana Rohleny. A to jsou ochotnická divadelní představení, která tady pořádá už desítky let. Ozvali se, myslím, ochotníci z Předměřic nad Labem, že vědí, že tady je Sokolovna, že tady máme jeviště ještě z dávných dob. A jestli bychom nechtěli, aby u nás se hrály divadlo, no tak jsme to akceptovali a byli dobří, prostě bylo to vynikající. Tak pak jsme teda začali zvát soubory z nejbližšího okolí, ale byli tady i z Prahy, s Chrudími prostě, z Vamberka. Jaroslav Rohlena se nikdy neuzavřel do vlastní bubliny. Často se aktivně také zapojuje do akcí spolku Seniori Hradec Králové, do nejrůznějších seniorských sportovních soutěží a akcí na místní, krajské i celostátní úrovni. Soukromí se věnuje své rodině a zahradě u rodného domu.